Milé sestry, milí bratři, přátelé, uplynulo 5 let života církve od minulé konference. A tak je rok letošní rokem konferenčních jednání pro další 5leté období. Vnímáme Boží milost a jeho blízkost, se kterou nás provedl nelehkou dobou v minulém období, kdy jsme se nemohli po nějaký čas scházet. Ale on je tím, kdo dává svůj pokoj všem, těm, kdo po něm touží a jiný, než nabízí svět. A tak to zní i motto konference Unie a konferencí Sdružení naší církve. Pokoj vám. Takto Ježíš často oslovoval učedníky a zároveň tím vyjádřil přání, které má v biblickém chápání hluboký význam. Jeho pokoj v lidských životech má nekonečný zdroj od samotného dárce života. Je darem, který vytváří harmonii a soulad, novou rodinu založenou na vztazích důvěry a lásky. Je zaslíbením neporušeného světa, nové země, Božího království, kde budeme radostně a s vděčností při společné bohoslužbě chválit našeho Boha. Podobnou atmosféru, naplněnou Božím pokojem, můžeme prožít i nyní. A tak mi dovolte, abych vás tímto pozval na společnou slavnostní sobotní bohoslužbu u příležitosti konference Česko-Slovenské unie a konferencí Českého, Moravskoslezského a Slovenského sdružení. Bohoslužba se bude konat 8. června v Brně na výstavišti od 10 hodin. Bude to i mimořádná příležitost setkat se s těmi, které jste dlouho neviděli. Budeme moci zažít radost z toho, že Pán Bůh z nás jednotlivců utvořil jednu velkou rodinu. Budeme moci přijmout bohaté požehnání, které nám nabízí svojí milostí. Srdečně vás zvu a přeji, ať vaše životy provází Boží blízkost a jeho pokoj.